dneska jsem otevřel svůj úplně nejlepší megapik v životě, protože mi padly ty úplně nejlepší věci. Konečně je to tady, tohle to bude můj úplně nejlepší megapik v životě. Jdeme na to, otvíráme tady první, ale pak otevřeme ještě megapik od Alči a možná ještě od dalších lidí. Každopádně je dvojnásobný, to znamená, máme tady 1000 coinů, máme tady 426 a máme tady 40 star dropů. To si děláš srandu. Jdeme na to, já bych chtěl otevřít netka legendary. Máme mythic. Já bych chtěl, kámo, tady z tohohle otevřít nějaké hypercharge, protože hypercharge fakt moc nemám. Máme tady 8-bita. Let's go. 8-bit je dobrý. Máme tady super rare a jako hypercharge by se mi úplně nejvíc hodili. Máme tady mythic a dáme legendary. Kámo, mythic. OK, máme mythiku další a z mythiky padla ikonka. Ale tady tahle je podle mě docela vzácná, protože by měla být až na další sezónu, jakoby až tu obdalší. Takže si myslím, že to je docela v pohodě, ale už nám padly dva mythiky. Kdyby tady bylo trošku větší štěstí, tak bych byl docela rád, upřímně. Každopádně máme tady epic. OK, kámo, zatím tady padají fakt dobrý věci a máme skin na Chestra. Tady tenhle ten Dark Chester z Brolovinu je mega nice. Jsem rád, že už mám možná už dokonce všechny skiny na Chestra, takže to je super. Nebo všechny, co jdou teďka získat. A máme tady další epic. Kámo, tady tenhle ten opening je zatím fakt nejlepší, co jsem kdy měl. Super rareko beru, ale zatím tady nebylo nějak moc rarek. Teďka jsem to zakřikl, kámo. Bohužel, zakřikl jsem to, ale to... Oh, je to tam! Máme tady legendary hnedka po 8 stardropech. Já jsem se na to extrémně těšil. Prosím, přejte mi hypercharge na Mortise. Hypercharge na koukoliv, prosím! Je tam, kámo, Ash skin! Ale jak dobrý! Krampus Ash! Tak to je brutální! Dark Winter Tales, ale tady ten skin miluju! Equipnu si ho rovnou a let's go! Máme tady hnedka další stardrop a kámo, po 9 stardropech, 3 mytiky nebo 2 mytiky a 1 legendary. To je brutální! Jdeme na to dál, protože kámo, máme tady super hero, OK, prosím, teďka tady máme, já si tady teďka vezmu klidně i pár rerek, upřímně jo, protože kámo, tady tenhle ten megapik je zatím opravdu nejlepší, co jsem kdy otvíral, ale to ještě není všechno, my půjdeme ještě otvírat na účet od Alči a možná ještě od Segry, to by taky bylo docela dobrý, si myslím, a pojďme na to, máme tady ještě 20 stardropů, máme tady ještě 20 tady těchhle z těch stardropů a myslím si, že tady bude ještě dost dobrých věcí. Pojďme na to, máme tady ještě super rare, OK, super rare koberu, máme ale ještě 20 tady těchhle z těch stardropů, což znamená, že my můžeme otevřít ještě dost věcí epic, let's go, máme tady 200 coinů, chtěl by to ještě jeden epic, OK, chtěl by to ještě jeden mythic, ale nevím, jako nevadí mi to, tady ten opening zatím brutálně OP a myslím si, že jakože já jsem fakt hodně spokojený, hodně spokojený. Teďka půjdeme taktiku, pravá, levá, pravá, levá, OK, nic nepadlo, každopádně v minulém videu mi někdo psal, že bych měl mít největší zápas s barbershopem, hoši, vždycky vstávám a točím videjko pro vás, ať to máme co nejdřív a takže se mi nesmějte za vlasy, protože já chodím kámo k holiči každý týden nebo každý dva týdny a máme to. Pojďme, pojďme rare. OK. Pojď epic, epic, mythic. Je to tam. Je to nejlepší opening. Oficiálně nejlepší opening. Mám na sobě tady ten merch, takže tady ten merch, kámo, mi dodává štěstí. Jestli tady bude fakt hodně lajků nebo dáme nějaký dobrý milník odběru, tak udělám další merch a pojďme další legendary. Pojďme. A je to tam. Je to tam. Nejlepší, co jsem mohl mít. Díky bohu, díky bohu. Je to tam, ty kokos. Já tomu nevěřím. Mortis Hypercharge. Jediný, co jsem chtěl. Jediný, co jsem chtěl, protože skončily hypercharge a já jsem nestihl mít Mortise na nějakém dobrém levelu, protože jsem měl 10 a potřeboval jsem 11, ale je to tam. Ty kokos. Let's go. Let's go. Máme tady mythic a máme tady další ikonku. Kámo, yes, má úplně vyřvaný hlas. Úplně vyřvaný hlas, protože tohle je brutální. A kámo, tohle je nejlepší megapik, který jsem kdy v životě otevřel. Upřímně je to tak, protože kámo, padlo mi tady plno skinů, padlo mi tady fakt hodně věcí, padlo mi tady dokonce i kredity, padlo mi tady hypercharge na Mortise, to je jediné, co jsem chtěl. A kámo, pokračujeme dál, máme tady ještě dva poslední stardropy. Prosím na poslední stardrop, ať chci něco dobrýho a tohle je vše. Teďka tady máme věc, co nám padly. A jak se můžete podívat, máme 2000 coinů. Máme Chester skin, Ash skin, máme tady fakt plno věcí a hypercharge na Mortise. Trophy League has ended, GG, dívejte, všechno mi spadlo, ach jo, všechno mi spadlo, kámo, Trophy League je největší pain, přísahám, Trophy League je největší pain, tohle by měli zrušit kvůli 400 blingům, kámo, kvůli 400 blingům. Mimochodem, hoši, ještě jsem vyhlásil tady tuhle soutěž o Moua a Moua vyhrála Maja, takže Majo, gratuluju ti, ale Maja řekla, že to chce dát její kamarádce, která Moua má extrémně ráda a že jí chce udělat radost, takže tohle extrémně cením, velký W a jenom díky tomuhle tomu teďka rozdám další Brawl Pass, takže jdu tady koupit
videí kámošce Moua a vy, jestli chcete se zapojit do soutěže o Brawl Pass na novou sezonu, tak dejte jenom odběr se zvonečkem, potom stačí dát jenom like na tato videjko a napsat hotovo. Když napíšete nějaký pozitivní komentář, tak si vás všimnu mnohem lépe a když budu scrollovat, tak mi to udělá radost a my jdeme dál. Každopádně máme Hypercharge na Mortise a to znamená jenom jednu věc, jdeme si ho upgradenout. Dokážeme ho upgradenout? Kámo, prosím, dokážeme upgradenout Mortise? Kde ho máme? Kde ho máme? Bude to asi v Most Trophies, hádám, protože sice jsem na Mortisovi spadnul, tím pádem 780 je hrůza, kámo. Kolik potřebujeme? Potřebujeme ještě 400 coinů, kámo. Můžeme tady koupit 400 coinů za, kámo, za 29 gemů. Já to beru a my si rovnou hodíme Mortise na level 11 a to znamená, že máme Hypercharge official. Let's go. Nejlepší věc. Jsem extrémně vděčný za to, že jsem ho mohl získat. My si teďka Mortise zahrajeme. Zahrajeme si ho na nějaký gem grab asi nebo Brawl Ball. Teďka si úplně nejsem jistý, na co se to bude hodit nejvíc. Zkusíme si Brawl Bally. Uvidíme, jak nám to půjde, ale pojďme na to, kámo. Tohle to je nejlepší mega pick opening. A ještě půjdeme na Alču, takže to není všechno, kámo. Na Alčin účet taky musíme zahrát nějaký dobrý mega pick. Prosím, ať tam padne něco fakt OP. Něco fakt OP a jdeme na to, kámo. Zkusím si tady ještě toho Mortise, než půjdeme dál. A já si myslím, kámo, že tam je velká šance na to, že to bude fakt OP. Že to bude fakt OP a zatím to vypadá jako docela hustě, ale ještě ta hypercharge, kámo. Co to tady je? Zabijte ho, nice, máme to. Let's go, kámo. Pojďme. To zvládneme jak nic. Vidím tady tohle a musíme to zvládnout. Zapnu si gadgetku a kámo, dívej. 1, 2, 3. Hodím tady ultinu. Let's go. OK. OP. Oba dva jsem zabil. Přihrej mi. Let's go, je tam první gol. Let's go, nejlepší. A mám hypercharge, kámo. Mám hypercharge, takže tady udělám fakt bordel. Udělám tady fakt bordel, kámo. Udělám tady hrozný bordel. Fakt koukejte. OK. Zapínám hypercharge. 1, 2. OK. Počkej, už nebudu mít hypercharge? Nemám. To nevadí, kámo. Hodím tady ještě tohle. Nice. A máme druhý gol, kámo. Pojď. Střel to tam, je to tam. Tady ta hypercharge je brutální, kámo. Wow. Nice. Hodně nice, kámo. Brutální. Jsem mega rád, kámo. Nice. Ty kokos. Jdeme na Alčin účet a jdeme tam odpálit, kámo. Máme tady ještě jeden star drop a máme tady. OK, docela v pohodě. A máme to tady. Ještě druhý megapick a tady budeme mít taky plno odměn. Jdeme rovnou na to. Otevíráme megapick na Alčině účtě. A teďka tady máme 1000 coinů, máme tady 400 powerpointů. A začínáme tady hnedka prvním ze 40 star dropů. Prosím, ať tady padne něco legendary. Tady chceme hlavně brawlery, tady chceme hlavně skiny a chceme tady hlavně pořádně OP věci. Takže tady otvírám a máme tady hnedka pár super rek po sobě. Ještě nám ale zbývá 37 star dropů, takže nesmutněme, protože tady tohle ještě může padnout plno. Máme tady ale, kámo, zatím hodně špatné věci. Alča zatím nemá takové štěstí jako já, ale doufám, že se to za chvilku změní, protože, kámo, prosím, aspoň pár legendary, aby tady bylo. Máme první epic, což je hodně slibné, ale padla nám tady PMka, OK. Chtěli bychom ale, kámo, nějaké normální věci. Alča většinou nemá vůbec štěstí na tady tyhle star dropy a já vůbec nevím proč, protože, kámo, to je normálně unlucky. Koukejte na to. Já to nechápu, ale tady tenhle ten opening vždycky je nejlepší na mojem účtě a pak už to jde z kopce, ale máme tady epic a máme OK. Epic je v pohodě a máme ten stejný skin na Chestra, což je super, má aspoň skin. Já jí to potom všechno na konci vyfotím a máme tady epic. Další epic a prosím něco lepšího na Eše, OK. Chtěl by to ale něco fakt pořádného. Epic zase, to je třetí epic po sobě, což není nic hroznýho. Každopádně chtěl by to něco lepšího. Každopádně my teďka nebudeme váhat a máme tady ještě pár star dropů, které si musíme otevřít, respektive ještě 25, což není vůbec málo. Pojďme na to, kámo. Chceme tam fakt OP věci. Zatím tady ale, kámo, padají fakt bídný věci. To si děláš srandu, kámo. Cože? Prosím, ať tady padne něco normálního. Kámo, Alča má mega smůlu. Kámo, F-ko do komentářů pro Alču. Zatím tady jsou jenom epiky a jako upřímně, tady ani moc věcí nepadá. To mě mega mrzí a zatím tady nic nepadlo, ale kámo, na mém účtu to byl určitě nejlepší opening, který jsem kdy udělal. Takže kámo, tady ještě padne něco dobrýho, máme tady aspoň mythic. Teďka tam napadá 200 powerpointů. Teďka tady musí padnout další a pojďme. Tak jo, super Rko, to už není tak dobrý, ale ještě máme velkou šanci na to získat fakt dobrý věci. Epic a sakra, no, ty kokos, pojďme, rérko, ale kámo, ještě posledních 11 star dropů, máme ještě šanci na legendary, tady padl 100 powerpointů, ale ještě můžeme, a je tam mythic, sakra, kámo, chceme něco lepšího, a je tam skin na Spikea, maskovaný Spike, let's go, ten je dobrý, ten se mi líbí, každopádně my chceme ještě jedno legendary na Alčině účtě, a kámo, zatím to je nejlepší opening megapiku, který jsem kdy udělal, kámo, tohle bylo fakt top, máme tady super rérko, jako Alča sice bude trošku smutná, ale já jí to zase vynahradím.
protože prostě nemůžeme to vždycky otevřít tady co nejlíp, no. Bohužel. Každopádně, já myslím, že i tak to bude v pohodě a že i tak to bude úplně top a můžeme to tady uzavřít posledníma dvěma stardropama a máme tady poslední stardrop a tady ten bude bohužel rare. Takže Alča z toho má docela v midu věci. Já ji to hnedka teďka vyfotím, protože si myslím, že jako docela unlucky, každopádně vyfoceno. Jdu zpátky na svůj účet a myslím si, že tady ten opening nebyl nic jako úplně nejlepšího. Každopádně to nebylo nic špatného. U mě to byl nejlepší opening, který byl v mém životě, takže tohle je nejlepší opening v mém životě. Mějte se krásně, napište W do komentářů a Fko pro Alču. Mějte se krásně a čau.